Čau, já vás vítám při prvním díle naše nové série, našeho nového začátku a jsme teďka na louce, XPíme teda, chci se dostat teďka aspoň na 18, zatím jsem teda aurák, kvůli tomu bych to rychleji usekal a pořád nevím, jestli aurák nebo mental, protože hodně lidí píše nech se auráka, další horda lidí píše nech se mentála a já samozřejmě nevím. Jo, odepíšu později. To je sám nevím, to takový, nevím, 50 na 50 asi. Chtěl bych silný tělo kvůli tomu, že jsem ještě neměl, taková zvědavost, zkouška, ale potom se bude, že třeba přestane bavit, omrzet a omrzí mě a bude to pryč. Jo, a bude to úplně k ničemu. Je to takový, že nevím, uvidíme ještě. Všechno dám vědět. Snad se vám předchozí video líbilo. Máme lagy. Snad se vám předchozí video líbilo a budu ty videa dělat formou takovou jinou, že to budu stříhat, že třeba budu chvilku expit, pak to stříhnu, pak se třeba půjdeme udělat Aura na M, pak to zase stříhnu a půjdeme třeba na dělat nějaký úkol, nebo já nevím. Jo, takže takovouhle nějakou formu bych to chtěl dělat. Tak, takže uděláme si level 18, protože jsem si koupil tady protobrní tigra, celkem pěkný, stačí to, super. Taky jsem dostal hodně věcí, kameny půl 4, nějaký peníze od Sejpa, sponzorské dary. Já tomu strašně moc děkuju. A taky bodky 15, nějakou parošku, že jo, prodá se to, udělám si shopa, já se na to nějaké peníze vydělám a pak si můžu pořídit nějaký pomysko třeba. Co dále? Takže expíme, všechno si chci dělat sám, expít úkoly, všechno tohleto, žádné pomoci. Teďka asi uděláme tu auru na M, ale jsme to do toho levelu 30 cekali, protože každý ví, kdo hraje, že v levelu 30 se dá změnit kouzla. Teď zatím budu aura, kvůli tomu bych to rychle usekal, jak to říkal asi po páté už. A teďka dnešní díl teda bude fokus expít. Doděláme level 18, pak si zajdeme udělat tu auru, skoukneme pár úkolů a uvidíme co dál. V příštím díle asi už asi, v příštím díle asi budeme dělat koně už, to mám koňského sejpa. Všeckého sejpa, všechno od lidí, fanoušků, jo, jsem si zatím nezařídil sám, no. Takže koně budeme dělat v příštím díle, ač už víte dopředu. A jo, co dál? Nic, díka budeme expit. To pořád dokola naháníte příšery na louce, na bakře, kdo neví teda, a zabijíte. Něco málo to expí, dá se to v pohodě. Tak, ještě teďka tady to zabijem, to mi asi level ještě nedá, no možná že, i když možná že jo. Uvidíme, ale jo, super, 18. Aura nevyšlo na M, to bylo jasný. Teď si dáme tigra, no ne, to vypadá pěkně. Tak super. Paráda. No nic, takže já teďka střihnu a ozvu se ve městě. V prvním městě, jojo, je zatím čus. Takže jo, jsme ve městě, jdeme si restartovat tu auru. My uvidíme na pokolikátý pokus nám to hodí na AM. Vždycky to restartujete, půjdete ke stařence, tam vám to vždycky vynuluje. Jdete tady učiteli těle stavbuje nebo jakémukoliv, který jaké máte kouzla. Kliknete a začít OK, OK. A dávám se od nás bodu prostě, jo. Nebo tolik, kolik jste level. A furt klikáte. Ne, nepadlo vám to na AM. Vždycky od 17 vám to může padnout na AM. Nepadlo, takže jdete znovu ke stařence a furt běháte jako vocesové a zkoušíte. Tak. Restartovat. Tak, znova.
Tak by to mohlo pan na M, ne? Co myslíte? Zase nic. Super. Super teda. Takže jak vidím, tak asi moc na téhleto postavě štěstí mít nebudu. Jako obvykle. Teďka by to mohlo už, ale už mě to nebaví. Tam zpátky byla Rekovul. Tak a pojď, ukaž se. No, a teď je u nás nic. Super. Ještě bych to nemusel znovu stříhnout kvůli tomu, než to tady budu obcházet několikrát dokola. Tak. Takže znova. Jinak budeme teďka, zajdeme asi na nějaký úkoly a ty biologické úkoly si uděláme, to jsou takové. Budeme základní, ty vždycky dělám na každých postavách, nebo na hratelných postavách, nejde některé stojí nikde. A pak půjdu asi XP drone na 23, kvůli bot, 1500 ZB. A pak se na hluku zase stopnu, odpočinu, pak půjdu asi na 25, natočím video z toho, z koně. A pak udělám další. Počkat. Pak půjdu rovno na 30. Seženu nějak komesko a uvidíme to dál. Všechno vidíte ve videích, všechno se rozvíjíte, nic se nebojte. Tak, zase nic. Si vole, do toho dám peněz. Uvažuji, jestli na to nevykašlu. Protože dává do toho zbytečně tolik peněz, už jsem do toho dal 500 000, protože ještě jsem to zkusil pak asi párkrát mimo kameru, protože jsem zjistil, že natočím. Takže tak. A už mi to stojí, už mi to teda stálo 500 000, no. Takže asi to kašlu teďka naposledy. Zase nic. Dobrý, já to teda kašlu, necháme to na 17, nebudu prostě tak bohužel, dáme to na 18. Prostě smůla. No nic, jdeme si nějaké ty úkoly udělat. No biologa, dáme si, česko si podoklíkáme ty úkoly jeho. Ty budou zase nadlouho. No, rychle. Tak, máme to podoklíkané. Dáme si speciální úlož, tady máme hledat zvonky. Hladový, modrý, silný vlku, to ne, to nejdu dělat, nejdu. A ladový silný vlků. Ty vole, to jsou úkoly. Ladový modrý silný vlk. No, zvonek. Tři zvonky mám. Z toho nepadá nic. Co dál? Potřebuji ještě ty ladové. Tady, super. Myslím, že jich potřebuji pět, teď nevím. Tak, dobrý, jdeme to odevzdat. Jdeme to odevzdat, mohl by nám uznat všech pět, až to nemusím dělat, protože ty hladové modré silné ti hladoví modří silní vlci se blbě hledají, je tady strašně málo. Takže tak, jo, první, super, uznal, druhý, taktéž, třetí, ne. Ty dropneme tady z toho. Teďka by to musí uznat už. A ještě dva, pojď pěkně, pojď. A poslední. Super, máme první biologický úkol hotový. Padlo nám nich plus 3 a tím se ho necháme, co kdyby náhodou se nehodil, ale asi ne. A co dalšího? Biolog, hladový medvědů grizzly, ok. Hladový medvěd grizzly, hned tady je. Dáme si naši auru, kterou jsme ani nedali na M, nevadí. Tak a jdeme na něho. Teďka nevím, jestli potřebujeme 10 nebo 5 těch bylinek od něho. Těch kořenů Kangu. Zkusíme zabít ještě 3 a bude si padnout 3 nebo 2, uvidíme.
Tady máme když tak další. To mám, kde to mám? Tady tři. Kolik parno? Dobrý, potřebujeme pět jenom. Takže jdeme zase odevzdat. Já bych nosil toho tygra, je takový pěkný, ale jsem s tím pomalej. Ale ani ne, mám elík, tak se to dá. Tak, kořen gango, ano. Určitě ty biologii v malém levelu dělat, když třeba tady ten biologii třeba levelu, nevím, 15, tak si ho udělejte, protože s něho třeba dostanete, já nevím. Ty úkoly bych dělal, doporučuji dělat ty úkoly, protože dostáváte se to třeba pěkné věci, jo, které se vám v tom malém levelu hodí, třeba tady dostanete, nevím. 25 000 bodů zkušenosti, 10 000 jangů, plus měděné naušnice, plus 3. A těch 10 000 jangů třeba v tom levelu 15 je třeba pro vás dost, koupíte si pár relíků. To se zdá, ale jangů a jste milionáři. Prostě fakt ty úkoly doporučuji dělat, hodně lidí je nedělá. Ještě holdy začíná, nemá žádné věci do začátku. Tak to je podle mě chyba, protože takhle jste mě ty naučí, když třeba hraje ještě hold poprvé. Takže, ale je to na vás, jo. Máme tady další. Nazbíjej jak květy, hladový, šedý, silný vlk. Hladový, šedý, silný vlk. Hladové, šedé, silné vlk. Hladový, šedý, silný vlk. Je tady nějak hodně těch modrých silných. To se mi nechce dělat, jo. Ale musíme najít. První skupinka hladový, šedý, silný vlků. Doufám, že potřebuje jenom pět jich. Pět kusů těch zvonků, nebo ne, kaky květy, ok. Tady měly být další, že? Nejsou, ok. Tady, jo, tady jsou super, další. Akorát kdyby neuzná, tak zase budu muset hledat další. Tady tyhle ty vlky. Jo, potřebujeme pět, super, ani někde to mám, tady. Dostal jsem nějaké náušnice, ty si nasadím, mají sílu plus 4, super. I tady tygry, zabijem si ho, zabijem, že jo. Budeme králové, zabijem ho. Pokud nezabije dřív on nás. Zivo gombera. No, pojď dolů, pojď ty. Dobrý, už bude dole, ne? Tak, teď duše padne. No, skoro vedle, ok. Jdem dál. Jdeme odezat ty, co to bylo. Kaky květy. Tak, už jenom odezat. Taky bych mohl pěkně uznat všech pět, že to bylo super. Ulehčená práce hned. Uvidíme. No, ještě dva. A teďka poslední. Super, tyjo. Super. Jediný náhrdelník, to je co. Nemám žádný, tak se ho taky nasadím. A teďka chybí jenom ten jeden. A to bylo, co to bylo? To byly hladový silný vlk. Hladový silný vlk. Co to je hladový silný vlk? To tam taky myslím bylo, ale jak jsem byl tam předtím, na tom místě. Kdybych se tam kouknul. Hladový šedý vlk, tady nejsou. No tak teďka musíme najít jenom ty hladové silné vlky. To bude poslední úkol na biologa. V dnešním díle už asi to ukončíme. Udělali jsme level 18, viděli jste pěkně nějaký. Taky jsme se pokusili za urnem. A všechny úkoly od biologa zatím do levelu 18. Teď nemůžu najít ani. Šedý silný vlk, hladový silný vlk. Hladový silný vlk, ty vlk. No. To je šedý silný vlk, ale hladový silný tu není, já nevím. Nebudu to hledat. Já už tady nepamatuju, tohle jsem takové úkoly nedělal. Tady po mě někdo jde. Teď se sejmeme. Jaké agresivní medvědy.
Tak, pojďte, prasata. Dobré, jdem dál. Takže super, pro dnešní díl to je všechno. Nevím, jak je to dlouhý, nevím, jak se bude, nevím, jak bude působit to stříhaní. Snad to nebude působit nějak špatně, ale dobře. U toho expení to stříhaní bude časté, protože nebudu určitě expít třeba level 20 do 30 furt v kuse a všechno to točit, to asi ne. Takže sám nevím, jak to bude vypadat to stříhaní, takže třeba to zmíte v komentářích. A že jo, vy sami jste ty videa chtěli, tak proto točím, já bych je možná netočil. Jo, třeba bych to rychleji naexpil a takhle. Takže se o tom zmiňte, mějte se.